to nejvíc, o čem jsem chtěl mluvit, tak to jsme taky video, co jsme viděli minulý týden, o Rimac Nevera, což je teda neskutečný auto, pokud někdo... Jestli se tomu vůbec dá říkat auto. Jestli se tomu dá, už je to hypersport, je to elektrický automobil, který má skoro 2000 koní a asi je škoda mluvit o tom zrychlení, já vám tady můžu říct nějaký údaje, který tady mám napsaný, ale spíš, co bych doporučil, tak jít na kanál CarWow, o kterém jsme se tady minule bavili, kde skvěle recenzuje auta Matt Watson a on měl možnost tam v tom autě jet a zažít to zrychlení. Zrovna když si to tam zkoušel, tak překonal světový rekord v čase, myslím na čtvrt míle, jen tak prostě, když si to tam zkoušel. A taky je to auto, ve kterém, když ho testoval, tak se vyboural Richard z Top Gearu. Richard Hammond. Takže o tom autě se teďka hodně mluví a je to něco neskutečného. Matt Watson, který měl podle mě šanci je ve všech autech, co je možný a zrovna tam v tom sprinterském souboji nejdřív on jede ve Ferrari, myslím si, že to je SF90, nebo jak se jmenuje ten model, a pak se vymění a jde do toho Rimacu Nevera, tak je vidět, že to je úplně něco jako neskutečného. A ta radost v těch očích a prostě pohled na jeho obličej, když si to zkouší, tak je vidět, že to je úplně zase něco jiného a v tom souboji to nechá to Ferrari úplně daleko za sebou. A to, jak bych chtěl letět vlastně v letadle od Boom Technology nebo v nějakým nadzvukovým, i klidně, kdyby to byl Concorde, tak tohle to musí být taky neskutečný zážitek. No. Tohle sice je pořád podzvukový, ale protože je to pořád na silnici, ale věřím, že ten zážitek musí být taky neskutečný. Ono to má velký zrychlení, hlavně asi kvůli tomu, protože to je elektromobil, ne? Má to 4 elektromobily snad tam a prý dojezd by měl být až 500 kilometrů. Kecaj. Reálně, jako podle mě, když šlápnete na to, tak to samozřejmě bude jiný. Ale já tady najdu ty údaje, ať máte aspoň jako představu. Někdo se tady ptá znova na jméno toho auta. Rimac Nevera, je to měkký I, M, A, C, N, E, V, E, R, A. Jako Nevera, bez diakritiky. Bez diakritiky. 100 to má za 1,9 sekundy a 300 km hodně. 300 km hodně to dosáhne za 9,3 sekundy. To je rychlejší než třeba moje auto z 0 na 100. To je neskutečný. 1915 koní a co vlastně tam bylo řečeno, tak se to dá ještě případně zvýšit softwarově, že to je ještě jako nějak asi omezený. Polestar update. No, neskutečný. Každopádně, kdybyste o to měli zájem, tak si připravte 51 milionů a musíte spěchat, protože je jenom 150 kusů. Nejsou už vyprodaný? To nevím, to jsem se nedočet. Každopádně já jsem si vlastně četl něco o tom týpkovi, který to auto vyrobil, protože je to jako, není to žádná světová automobilka, stojí zatím takový mladý Chorvat, který tenkrát vyhrával na škole různý jako technologické soutěže a tohle. A pak jednou právě, když si koupil starýho Bavoráka nějakého na drifty nebo něco, tak jsem u něj něco posralo a on nedokázal sehnat peníze na to, aby se ho opravil, protože ta oprava byla drahá. Tak se se svýma kamarádama své pomocí vlastně za pomoci nějakých jako rozebraných vysokozdvižných vozíků právě opravil to auto, takže jako z těch vozíků vyndal ty součástky, ty elektromotory a takhle a dal to do toho svého Bavoráku a pak s tím začal právě vyhrávat nějaký výstavy a takhle, tak si řekl, že možná ta cesta, kterou se chce vydat ve své profesi, je právě stavět auta. No a tenkrát byl v San Francisku, kde žádal právě o to, aby získal nějaký investice. Zrovna tou dobou prej vůbec jako elektromobily nebyly na žádných nástěnkách, vůbec to nebylo trendy. Elon Musk se svojí Teslou ještě vůbec byli tak jako v plenkách, respektive měli asi jako vyráběli, že jo, ale nebylo to vůbec tak in. No a on pak nakonec svoji investici dostal ve Spojených Arabských Emirátech. Dostal si, myslím, asi 50 milionů dolarů, nebo něco takového, nějaký desítky milionů dolarů dostal investici. Za to se mu právě povedlo udělat nějaký prototypy, nějaký koncepty. Jeden z nich byl ten, ve kterém se Hammond vysekal právě. No to byla velká nehoda. To taky byla velká nehoda, na YouTube. Co odvezli vrtulníkem, že to auto celý totálně schořelo. Ale oni to zařadili do té Grand Tour, že do té show. Pak se tomu tam všichni společně smáli, takže to asi bylo v pohodě. Každopádně prej
tu chvíli, kdy se odvysílala ta show, kde se Hammond to v tomhletom autě vysekal, tak prý přišly 3 objednávky na to auto. Prostě, že přímo na ten model, že všichni, kdo to viděli, řekli, že pokud je to tak nezvladatelný, tak já to chci. A to je zajímavý, že když vlastně je taková negativní reklama, je pak jako mega reklama pro tu firmu. No a tak šel čas a všimli si to i světové značky a do této firmy, která vlastně vytvořila tohleto auto, ta automobilka se jmenuje asi Nevera teda, ne? Nebo ne? Nebo to ne, je Rimac. Nevera je ten model. Jo, přesně. Jo. Což znamená podle mě u nich nějak ta bouřka. Bouře. Takže Rimac je teda ta automobilka. Tak do ní investovalo Porsche, myslím si, že nějakou čtvrtinu nebo něco takového, 15-20%. A nedávno dokonce i Hyundai a Kia. Takže ty si tam koupil nějaký své podíly, proto už je to celkem velká firma, která má asi dostatek finančních zdrojů a můžou právě vytvářet takovýhle extrémní monstra, jako je třeba Rimac Nevera.